Lunch vylezete už v té koupelny! Můžete ještě minutku počkat, než se osuším? Když už čekám hodinu, tak mě ta minuta fakt nezabije. Pojede, Blanche, vylezte prosím už z té koupelny. Výborně. Je tak krásně po té dlouhé horké koupeli. Připadám si taková odpočinutá. Vážně. No, vážně. Taková... taková celá jasnější a čistší. A když si nám ještě plnou vychlazenou skleničku, tak, no, tak se koukám se hnedka lepšíma očima. Stanley, řekněte nám nějaký vtip. Vypravujte nám něco legračního. Vypravujte nám něco legračního, ať se trošku zasuněme. Já nevím, co to s námi se všemi je, že se všichni tváříme tak strašně vážně. To snad kvůli tomu, že mi můj kavalír nepřišel na zkusku. Se stalo poprvé za celou moji zkušenost. A že mám z pořádku těch nejrůznějších zkušeností. Co děláš? Všechno bude zase jak dřív. Nepřišel, nechceš mi to říct, viď? Tak já mu zavolám z toho. Já to udělám, jenom telefonu a zavolám ho. Blanche, prosím tě, ne. Já musím od někoho dostat nějaké vysvětlení. Blanche, prosím. Svíčičky, Stelo. Hlavně je prosím tě nezapaluj. Nech je až na narozeniny svého děťátka. Švagrová. Chtěl bych vám k vašim narozeninám popřát všechno nejlepší. Připravil jsem si pro vás takovou malou pozornost. Stanley, já jsem nic nečekala. No, tak to. Já ani nevím, proč jste na moje narozeniny slaví. Já bych na ně nejradši úplně zapomněla. Děkuji vám. Se vám to bude líbit. A co to je? Pozornost. Je to ono, ano, ano, je to ono, je to lístek do Lorelu na autobus na úterý. Já jsem vůbec nic neprovedl. Co pak nevíš, co jsem všechno musel já spolikat vodní tady? Já chci vědět, proč.
Co pak to všechno nebylo all right, dokud sem nepřišla ona? Nebyli jsme v pohodě? Než tahle fajnovka snosem nahoru mě přirovnává k bobici. Tělo, co je? Co se ti děje? Smí do nemocnice. Do nemocnice?